den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a už vidíte za mnou, že máme opět novou kolekci, něco trošku z jiného soudku než předešlý díl, kdy jsme se zaobírali spíše elegancí, pohodlnou elegancí. A teď půjdeme mírně do volnočasu. Takže co vás tento díl čeká? Je to představení nové kolekce Sew Comfy a Bund. To znamená dvě stěžení značky, které dělají hodně volnočasovou casual kolekci, kterou tak hodně milujete. Když bych se tady zdržela, tak určitě víte, že volnočas se nám do těch šatníků dere. Ne každý ho přijímá, ne každý ho tam chce, takže tento díl určitě uspokojíme hlavně ty, které se chtějí naučit kombinovat sportovní módu nebo tu casual módu, kdy prostě jdete s pejskem, jdete na vycházku nebo máte takové zaměstnání, kde se třeba převlékáte, jezdíte na kole do práce a potřebujete se cítit v komfortu. Samozřejmě, ukážeme si i druhou část, druhou tvář v podstatě téhle casual módy. Protože tato casual móda se nám samozřejmě otiskuje do trendu a do toho, jak vlastně působit navenek, jak ten komfort povznést, pokud je ve vás trošičku elegance a říkáte si, ježiši, tepláky a podobně. Dá se to udělat tak, aby teplákovka působila honosně, vznosně pomocí doplňků a různých fíglů. Takže se zaměříme i na tuto část. Představíme se spoustu nových botek Hispanitas. Hlavně sledujte ve videích, protože tam bude použito mnoho kombinací a budeme si právě hrát. Díky tomu, že ta kolekce, jak vidíte za mnou, je jednoduchá a čistá, bez vzoru v podstatě, tak je tady široké pole působnosti na to si pohrát s doplňky. Takže si budeme hrát s kavalkami, které jsou top, boty Hispanitas, extrémně pohodlné. Takže jsme pro vás vymysleli různé kombinace i pro ženy, které milují třeba boty a kavalku ve stejném dizénu, ve stejné barevnosti. Takže tyto ženy si rozhodně přijdou na své. No a mimo to všechno si napojíme tuto casual kolekci již na kousky, které některé z vás v šatníku máte. Tím chceme inspirovat, abyste věděli, jak se dá lehce a snadno kombinovat tato kolekce do toho, co už jste si koupili, eventuálně už máte v té svojí šatně pořízené z dob předešlých. A nejlepší je si samozřejmě pustit video, protože tam uvidíte ty kousky prostě naživo, aktuálně zkombinované, takže pozorně sledujte. We'll be right back.
když přidáme k černé zlatou, máme tady sofistikovanost, máme tady luxus, v jednoduchých linkách nápis jsou comfy, nádhera. Víte, někdy ženy mají pocit, že teplákovka není pro ně právě proto, že je málo luxusní, málo elegantní, prostě není to dost pro ně. Já bych řekla, že ty teplákovky teď získaly takovou pozornost, že se začaly vytvářet v různých stylech, ať už je to více sportovní, nebo více elegantní, více sofistikovaná móda v těch teplákovkách. Je to tady a můžete si skutečně vybírat. Takže tento díl by měl být inspirací právě, jestli budete volit spíše sporty nebo tu eleganci. Chceme vám ukázat, že i v těch teplákovkách a v tom komfortu se dá chodit a myslím si, že těch příležitostí každý v tom životě má spoustu. Ať už je to cestování, ať už je to nějaký výlet s dětma, jdete jen tak do města se psem, prostě do parku, nechcete jít v elegantních věcech, nechcete jít v úplných džínách, protože prostě, když srovnáme tepláky a džíny, víme, že tepláky jsou prostě komfortnější. A mimo jiné, teplákovky dokážou krásně hrát mimikry s věkem. Protože je pravda, že je to teďka hodně aktuální a mladiství trend. Pojďme si ukázat, jaké fígle pro nás vymyslela So Comfy, modní návrhářka, která prostě teplákovky umí. A já mám na sobě oversize mikinu. Je jenom jedna velikost, takže na našich stránkách www.lagabriela.cz najdete jenom jednu univerzální velikost. Proč tomu tak je? Je to jednoduché, tím, že je oversize, tak vlastně ona bude dobře vypadat na 36, jako jsem já, velká. No a potom třeba na ženě, která už tu velikost má 42, tak prostě nebude tak naddimenzovaná, nebude jí zbytečně přidávat. Je to velmi chytré a ten střih je ještě chytřejší, protože vám mírně kryje zadeček, vepředu je kratší, vzadu další, krásně členěné švy, to znamená, že bude trošinku jakoby zeštíhlovat, i když je oversize. A můžete ji volit v zelené, v béžové a nebo v černé, takže vidíte, že portfolio barev je bohaté. Kdo si říká, ježišmarja, už zase oversize, mě už to nebaví, je vás hodně, co prostě nepřeplo, nechtějí přepnout, máte rádi svoje úzké siluety a my to chápeme. Ale u těch teplákovek tady vlastně v So Comfy je taková rovná verze, která právě působí trošičku jinak než ta, co mám na sobě. Je to více elegance, je to více ženskosti. S mírným jakoby stojáčkem a vzadu ten nápis jenom takhle delikátně pod tou vaší ší, jenom tak jako, že tam je. Takže velmi, velmi čistá záležitost. Jak jsem říkala, ty tepláky, které mám na sobě, já teď aktuálně, tak máme ještě takhle v zelené. Ráda bych upozornila, všímejte si detailu, tentokrát ve videu je spousta botů, je spousta kabelek značky Hispanitas, které teď aktuálně jsou novinkou. A všímejte si, jak pracujeme se spodním dílem právě tepláků, které mají takhle netradičně vysoký náplat. Takže záměrně ukazujeme, jak se s tím dá hrát a co s tím vlastně dělat. To samé je u sukní, kdy vlastně So Comfy vytvořila velmi, velmi pohodlnou sukni do pasu, lehce kolem kolen, záleží na vaší výšce a opět jenom delikátní nápis v té zlaté. Ty, které nevládnou angličtinou a chtějí vidět, co je So Comfy, neviděli žádný díl, tak v podstatě to vyjadřuje tak pohodlný, pohodlíčko, pohodlí, prostě opravdu jako lahoda. A to pochopíte, až když budete nosit tuhletu značku, protože je to pohodlí. Když jsme u sukní, tak ještě teda tady sukně, která dá se říct, že vymodeluje skvělou postavu téměř každému. Já jsem neviděla ženu, která by vypadala špatně v tomhle materiálu, v téhle sukni, protože dlouhá délka, kapsy tak krásně vytvořené, vykrojené, pas, kde guma se nikam netočí, protože je prošitá a vlastně vidíte padavost materiálu, takže přesto, že třeba by žena eventuálně měla i širší boky, tak ten materiál jí nebude trčet, ale on jí tak krásně jakoby obemkne a tím, že má vyšší tu gramáž, tak s vámi tak jako půjde. Takže tuhle sukni doporučuji absolutně. Kdo nemá rád ty úzké úple, tak tahle ta široká je moc fajn.
A teď si říkáte, no jo, šaty ve sportovním to tady nebude. Bude. Bude, protože opět nesklamali nás a udělali aktuálně úplně top šaty s vysokými náplaty na rukávech, s nástřihy ve spodním díle a tady opět jenom delikátní detail. Zase taháme pozornost spíše do spodní partie. Minimalistické, rovné, čisté šaty. A protože je lepší tyhle ty kousky vidět skutečně oblečené, tak si pustíme druhou část z videa, kde si ukážeme, jak ty věci vypadají prostě na těle. Přejdeme na druhou značku Bund, kterou už znáte z loňska a víte, že dělají perfektní střihy, mají inovativní nápady a když už jsme u inovací, tak jednu z inovací můžete vidět právě teď aktuálně na mě. Kropy, zkrácené mikiny, co s nima vlastně dělat v šatníku, proč je tam mít a vůbec jako, jak si s nima poradit. Tak tady vidíte jednu možnost, jak stylovat vlastně tuhletu mikinu. Je jich samozřejmě spousta, protože záleží na vašich preferencích. Jestli třeba nosíte vysoké pasy, vysoké kalhoty, tak vlastně ten kropík bude akorát končit nad tím pasem, takže bude to tak akorát překrývat tu první linku. Takže můžete nosit samostatně samozřejmě, anebo ženy, které tomu neholdují, nechtějí úplně mít tak krátký topíček, tak si mohou podvlékat. Ať už síťoviny, třeba od Kiry z minulého dílu, nebo třeba síťoviny z Beaty Heyman, tady pod tyto kousky, a nebo rafinovaně použít košily, jako jsem to udělala já. Košile, ta je ze zadu velmi zajímavě řešená, protože opět máme fígl, máme i podzadeček, vepředu je kratší, vzadu delší, na bocích ještě knoflíčky, takže můžete nechat otevřené a ještě podvrstvit třeba dalším kouskem v barvě nebo nechat hru v černobílé variaci. Košile je potom ještě v černé,
Opět jsme nevěděli, která je hezčí, tak máte na našich stránkách teď aktuálně vlastně obě dvě. Bavlna, příjemný materiál a vidíme, že střih je úplně, úplně totožný. Takže hra trošičku s košilemi, mikina košile, jak na to tepláky. Já myslím, že to je právě to kouzlo té casual módy, že se spojily dva nesourodé prvky, které ale spolu vypadají velmi hezky. Legíny. Milujete je, nesnášíte je, jak to máte vy? Určitě dbejte na to, pokud si chcete koupit legíny, nebo nevíte, začínáte s legínami, tak důležité, aby neprosvítaly. Úplně největší fopa, které se vám může stát, je si vzít krátký topík a mít lacné, prosvítavé legíny. Je to, řekla bych, úplně to nejhorší po dekádě, kterou jistě znáte, kdy byly v trendu nízké džíny a vykukovalo spodní prádlo. Tak teď tady máme druhý nešvar a to jsou vlastně nekvalitní materiály na legínech. Tady se vám to stát nemůže, protože tento materiál je velmi pevný, velmi, velmi příjemný, ale co musím říct, nepoužívejte nikdy aviváž. A vy váš dělá s elastanem to, že vám popraskají vlákna a ten výrobek a jeho životnost se velmi zkrátí tady v tomto případě. Takže na elastany, elastomultiestery, spandex a podobně, tam si dejte pozor, aby dlouho, dlouho drželi, tak nepoužívejte tu a vy váš na tyto výrobky. Tyhle ty legíny znáte z kolekce, kterou jsme tady měli v létě. Skvěle tvarují, dvojitý materiál přes bříško, takže krásně stáhnou bříško. A tady vidíme, že je veškerá pozornost tahána tady dolů na ten nápis. Inovace, letos ještě druhá verze, kdy máme opět bříško, dvojitý materiál, ale tentokrát ten lampas je viditelnější, je ostřejší. A právě se dá kombinovat například s mikinou, která je úplně jiná. Brandování je absolutně v kurzu, už vlastně druhý rok. Je velmi, velmi moderní mít značku takhle vybrandovanou třeba na spodním díle, v černobílé verzi. Myslím si, že tím získává ta mikina šarm, kouzlo a zároveň zase tu pozornost bude tahat vlastně někam jinam, třeba od bříška. Jo? Výborný kousek právě pro třeba jablíčka. Ty postaví jablíčko, když si vezme legíny a vezme si vlastně na sebe tuto mikinu, tak ukáže ty svoje nádherné nohy a veškerá ta pozornost se bude tahat právě na ty nohy, kam my to potřebujeme, anebo nahoru díky kapuci. Kapuce vždycky připoutá pozornost k obličeji, takže na to pamatujte. A ani bunt nezahálel v tom, že by zapomněl na šaty. Určitě nezapomněl na šaty. Vidíme tady model, který má raglánový rukáv, má kapuci, jak jsme si říkali, a takovýhle jdete v podobě sametu, takže zase brandování, ale tón v tónu sametu. A co je na nich hrozně zvláštního, tak jsou cípe do stran. Takže až ve videích uvidíte, tak cípe do stran dělají velmi, velmi zajímavou postavu. A ať už se vyberete tady tuto zajímavě červenou, malinovou, růžovou, anebo černou, je to o vás. Každopádně myslím si, že určitě nešlápnete vedle. Bunt jako svůj další barvu zvolil tuto. Co to je za barva? Proč na zimu, na podzim zimu víc touto barvou? Ano, pastely v zimě jsou letos opět v kurzu. Ať už zvolíte pastelově růžovou, pastelově zelenkavou. A velmi hezké jsou kombinace s šedou. Takže v jednom z těch videí uvidíte právě kombinaci s šedým kabátem a ta je tak mňam, takže kdo má postavené ty svoje šatny na šedé, tak určitě zpozorněte u této barvy, která právě k šedé vypadá nádherně. Tady jsou skvostně udělané rukávy právě v tom řasení, takže vidíte, že ze sportu relativně sportu se stává ryze ženská záležitost. Tahle mikina je čistě dámská, protože má tady to řesení na rukávech a má průstřih vzadu, takže je to taková ta mikino nemikina a dá se vlastně do těch šatníků upravovat, ať už k teplákům, anebo právě úplně, úplně k jiným kouskům, ke klasickým
kouskům, jako jsou kalhoty, sukně, a nebo právě ten kabát, co vám chci ukázat, tu kombinaci. Takže tady zase obráceně bund trošku z jiného světa. A já jsem vám slíbila, že si ukážeme boty. Ten čas je neúprostný, ukázat vám všechny boty nelze, ale za mě boty, které jsou úplně jiné, jsou krásně kombinovatelné do podzimu zimy, tak jsou tyto kozačky na takzvané urban platformě, to znamená městská záležitost, ideální do zimy právě, že vám v nich nebude zima, i když tam teda není kožíšek. Hodně z vás touží po botách s kožíškem. Hispanita takové boty dělá velmi málo kdy a musím říct, že je to jasné, protože je to španělská značka, ale tady ti díky té platformě, díky té podrážce, která je z gumy, tak tam ten izolant je vysoký a mám zkušenosti, že mi v nich zima prostě není v takovýchto botech. Ale samozřejmě zvolte vy sami. Delikátní bota, která prostě celokožená samozřejmě, jako u Hispanita jsme zvyklí. No a kdo by chtěl něco v té zelené na teď, tak teniska, která je vyšší, až ke kotníčkům, krásně tvarovaná. A tady už vidíte ten fígl, který jste viděli ve videích, protože tady je kombinace nylonu, který je prošívaný v zelené, a kůže. Celá ta kolekce je potom zopakována na doplňcích, ať už jsou to batušky nebo malinké taštičky, ale máme to takto na batušcích. Kdo nemá doma ještě kabelku Hispanitas, nedokáže pochopit, jak skvěle se dá vytvořit ekokůže, to znamená umělá kůže. Nepoznali byste to takhle omakem vůbec, je to vysoce kvalitní. A mě baví na Hispanitas ty věci, které nevidíte třeba úplně na první pohled. A to je pogumované brandování, ale je to zip. To znamená, vidíte, že to jsou přesně ty inovace, s kterými přichází Hispanitas na trh. Proto je máme už vlastně pátý rok na obchodě a máme odzkoušené ty kousky sami na sobě. A my jsme velmi přísní v kvalitě, musím říct. Takže tady se můžete spolehnout. Kdo neumí pracovat s černozelenou, zdá se mu to příliš komplikované, tak je tady verze vlastně v klasické černé. Ta je mírně zateplená, je tam jakoby, je to teplejší materiál, je tam takový jakoby semišek vevnitř, tam najdete. A super je, že si můžete tu šířku přes holeň vlastně šněrování posouvat. Tak. A to bylo vyčerpávající, co se týká tady těchto všech kousků. Samozřejmě aktuálně teď hned na www.lagabriela.cz najdete Hispanitas boty, kabelky, jich tam mnohem, mnohem víc. Téměř všechny, co jste viděli ve videu. A já se s vámi rozloučím. Děkuji, že jste nás sledovali. Ještě bude pokračovat video, kde teda jsou ty slíbené kombinace, jak kombinovat vlastně casual módu s tím, co už máte v šatníku, barevné kombinace a všechno možné i nemožné. Mějte ten krásný nadcházející víkend a opět se uvidíme příští čtvrtek na YouTube La Gabriela Moda bez mola v 18.00. Mějte se krásně, nashledanou.